Haló! Ježi babičky, kamarádečky, je tu někdo? Vstávejte, vstávejte, je 30. dubna! Jo, už lepete? To štěte! Pojďte, holčičky! Pojďte, pojďte! Dám se veselý! Budeme vařit lektvary. Ale Mašo, aspoň žádný klobouk. Musíme Mašo přihodit kostičku. Jste moc nenechali od loňska teda holky. Hlad byl. No, já mám nápad. Uvaříme si něco dobrého. Vyčaruj netopíra. Netopíra? Mám vyčarovat netopíra? No jasně, uvaříme si netopíra. Ať je tady netopír. Výborně. A je bez je to netopír bez korony? Ano. Uf, to se asi oddychla. Tak. Jej. A teď jdeme vařit. Nějakýho pavoučka? Toho tam taky přihoď. A nemá ještě někdo holky hada? Vyčarujte hada. Já tě tam mám. Není. Je tam. A je tady hadí. Hadí, výborně. Hoď ho tam. Mám, hadí ocásky jsou nejlepší. Tak holky. A teď. Znáte, jak to děláme. Vy budete lítat okolo na košťatech. Nastartujte. Já vám k tomu zatleskem zespívám. A ať to máme dobrý, snažte se, snažte se. Tak, jdeme na to. Ježi baba, s ježi babou, na košťačku zajichlo, radili se, radili, jak by nejradili. A na druhou holky, honem. Uprav si to koště, ale honem. Čáry, máry, basta, fidly, košťátko nás ponese, poletíme jako vítr. Uvařena. Ložení místního rozhlasu. Co to je? Co to je? Z důvodu koronavirové epidemie se ruší sled čarodějní a podobný. Opakuji hlášení. Co to je hrozný? Ruší se sled čarodějní. Konec hlášení. Co budeme dělat? Co budeme zase spát? Víte co? Vem spát, sedě jsme toho jídla moc neuvážili.